jsem teďka běžel. A to bylo strašně příjemné. Jsem byl na kopec, byl jsem vypousaný, z toho kopu jsem si odskočil. A pak romínka, že? Pak už tady je za... Chodníky, aby se nahromáždili tady u cedule start. Nejprve bych poprosil, aby dopředu šli ti, kteří jsou nahlášeni, píše Jarda Strachota. Letos spadl jeden rekord na té počtu lidí, kteří přišli, je vás tam už hodně přes 70, takže to se nám povedlo, děkuji všem za to, že jste přišli. No a samozřejmě klasicky Jarda vysvětlí ještě podobného, prosím vás, se zase nahlásíte tam, kde vlastně jsou naše zapisovatelky. Oni vám tam vydají lístek na jídlo, dostanete tam nějaký drobnopovinkový předmět, pamětní list a tak dále. Ahoj závodníci, na Humenec je to jediný kopec, který vás na trati čeká. Seběhnete dolů k řece, jediná levotočivá zatáčka na trati a proti proudu Moravské Sázavy se vydáte podél lesa směrem k Lupěnému. Závodníci, ke startu, delší trať teď myslím, no, ke startu připravit se, pozor. Doprava, všechny zatáčky na vaší trati jsou jenom doprava, nikde nezabojujete doleva, dáte se doprava, a 40 vteřin, máte čas ještě. Vidíka. 3, 2, 1. Nejsympatičnější závodník. Chlapí. Výborně, výborně. Pěkně. Nahoru za skaly. Pojď, jeden stáhnout to bylo první střílí. I ten druhý je 32. V první vlně taky? Tady tenhle ještě v první. A ten taky, jo? Pojď kozáku. Pojď kozáku a ten taky v první, jo? Já jsem přece nevěděl, jako my jsme nevěděli.
Hezky. 10,52 oba, jo? Přidej, vyplatí se. Pojď, Kačo. 12,17. Pojď, Jiří, pojď. 12,27. Pojďme na to, do cíle. Pojď. No, pěkné číslo máš, výborně. Pojď, Čáko, pojď. Pojď.
A běžela si dnes? Jak dlouho? 50, 60 korun. A ještě na párek. Vemte si od každého a ještě nějak, co si na párek si máte vzít, to se zeptejte. Na párek? Taky je to Ještě jednou zdravím vás všechny závodníky, i ty, kteří jste se přišli podívat. Už 12. ročník Walesova krosového běhu, letos rekordní účastí, proto taky chvíli byl trvalo, než jsme vypsali diplomy, než jsme rozdělili ceny. Doufám, že všichni budou spokojeni, pokud ne, můžete to vrátit, dostanete to za rok znova. Teď vyhlásíme první z těch mnoha kategorií. Máme ji nazvanou jako nejmladší žáctvo, ale ono to snad ani není žáctvo, někteří snad nejsou ani školka ještě. Takže prosím, aby sem přišli František Kroul a Agáta Heleší. Linková Martina. Dáme cenu. Svůj, jo? Zase to bude tak, že tohle bylo improvizovaný stupně vítězů. Druhé místo. Taková chyba se nám stává pouze jednou za dlouhý čas. Druhé místo Zdenka Pazderníková. Teď už prejdeme správně. A první místo v této kategorii Eva Bornová. Nahoru. Gratuluju. Tam pan fotograf fotí. Žáci mladší, třetí místo Přemek Dušánek. A čekají na svoje spolubojovníky. Druhé místo Jiří Kroul. Gratuluji vám. A první Martina Šincl. Gratuluju. To bude asi mým tréninkem v tělocviku, viď?
žákyně starší, tady máme 2. Druhé místo Katka Šiclová. Jedem nahoru, tak, výborně, gratuluju, Katinko. A první místo Tereska Grešnerová. Gratuluji. Žáci starší, 3. místo, Filip Kozák. A první místo Dušánek Václav. Tak a teď už budou vlastně ti, kteří běhali tu delší 5kilometrovou tráť. Jsou tady ti, kteří jinak by stačilo, aby běželi tu krátkou. Ještě o jedno víš, Martine. Gratuluji. Tak, gratuluju. Jinak Karolika měla nádherný čas. Výborně, takže máme to tady. Gratuluju. A opět vítězů. Gratuluji. Adam měl čas 15:44, čímž vytvořil nový internetový rekord, říkám více jako minutu překonal. No a protože je zároveň vlastně nejrychlejším dnešním běžcem, tak dostane ještě tuhletu mimořádnou cenu. Je to kniha o Janu Eskimo Velsovi Svoboda pod bojem mrazu, která vyšla v loňském roce, je to úplná novinka. Takže gratuluji.